Je u nás jedno nádraží a železniční trať, kde všecko řídí a obsluhují pionýři. A hned vám řekneme, že je to v Košicích. Chlapci a děvčata tady dělají výpravčí, průvodčí a vyhýbkáře, prostě všecko. Svou práci berou velmi vážně a svědomitě. Nezapomínají ani na závory, aby snad nedošlo k nějakému neštěstí. Nemyslete si, nejde jen o nějakou hru. Pionýrská železnice dopraví každou neděli tisíce košických výletníků až do malebného údolí v Čermeli. A tady uprostřed přírody tráví příjemné nedělní odpoledne.